Je tu 32 stupňů, což je docela teplo. A všichni nosí roušky, tak je máme radši taky. A náš největší problém zatím je chodit po levé straně. Jsme zvyklí na pravou, takže pokaždý, když někam vyrazíme, tak jdem poprvé a najednou proti nám lidi a tvoříme tady zmatek, tak snad se brzo přeorientujeme na levou stranu. Sešli jsme do stanice metra, abychom koupili kartičku na městskou dopravu, pokud tu najdeme automaty. A našli jsme jiný automat na pití a je tu mírovo vysněné Pocari Sweat. Nevím, jak to chutná, nikdy jsem to neměla. Míro, jak chutná Pocari Sweat? Neví, ale má to rád. Tak nejdřív dáme peníze, pak vybereme pití, máme pití. Je tu klimatizace, tak to aspoň není tak horko jako venku, kde je 32 stupňů a nosíme roušky. A navíc je docela vlhko, takže je z toho ještě víc horko. Ano, ráda se stěžuju na horko. Tě vypíše do chatu, jo? Táhle jsou nějaký automaty na jízdenky, takže by tam třeba vydávali i Suica kartičky. Jízdenky, IC karty, Tokopo karty, pasmo Suica. Tady to můžeme rechargeovat, ale asi si nemůžeme koupit novou. Smůla. Tak jsme konečně asi našli hlavnější ulici, kde najdeme i něco k jídlu. A poblíž by tu mělo být naše oblíbené levné running sushi. Doufám, že ho najde a že bude otevřený a že se konečně napapáme. Šli jsme to, doufáme. Ano, je to tu, jupi. Kde je naše jídlo? Asi jak není taková obsazenost, tak tu nic moc nejezdí a musím si objednat. Co nám tu jede? Wasabi a nějaká koření, taky si objednáme. Mohli bychom si mezi tím udělat čaj. Chceš čaj? To je wasabi? Čaj je tady zdarma. Jo, to je wasabi. Jo, vezmi, děkuji. Jak chceš silný? Už bychom asi neměli mít moc kofeinu. Tak dáme 2 lžičky. Teplej. Teplej? Si myslím, že jsou obě teplý. Jo? Nebo nevím, jako není tady napsáno, že by nějaká byla studená. Jo, prosím. Tak a máme čaj. Tady máš čaj. Dík. Tak dáme nějaký nigiri. Už to něco jede. Konečně. Můžete si tady dát vlastně cokoliv tu jede, ale pokud máte chuť na něco jiného, tak si prostě objednáte tady a přijede to přímo za váma. Ne, má začít. Tak třeba čus, borci. Čus, borci. Ahoj všichni, zdravím vás z Tokia. Před odletem jsem slíbila asi všem, který znám a potkala jsem je, že budu natáčet videa. Přiletěli jsme sem už, kdy to bylo? Ve čtvrtek, dneska je neděle a teprve teď se do toho pouštím. Byli jsme předtím docela hodně unavený a je tu dost horko. Včera bylo 38 stupňů,
A vzhledem k tomu, že ve vzduchu je hodně vlhkosti, tak je to pocitově ještě o dost větší teplota. Letěli jsme sem, nebo cestovali jsme sem celkem asi 24 hodin. Myslím, že let z Helsinek do Tokia trval 14 hodin. Uběhlo docela rychle, podařilo se mi spát. Jídlo teda nebylo nic moc, ale aspoň jsem dostala vysoké k večeři, tak to mi vyhovovalo. No a pak jsme konečně dorazili na to naše ubytko. Snažíme se tu s tím ubytováním pořád trošku zžít. Je to trošku takové trpasličí a někdy vám to třeba ukážu. Chudák Míra se tady často bouchá do hlavy, protože se nevejde do futer. No a mezi tím, co jsme přiletěli, tak jsme se tu snažili vyřešit nějaké papírování. Potřebujeme si zaregistrovat naši adresu, kde bydlíme, aby jsme se potom mohli přihlásit do Národního zdravotního pojištění. To je povinný udělat do 14 dnů po příletu. A jsme tady totiž na Working Holiday vízech, doslova pracovní dovolená. Ty víza jsou na rok a v tom případě je potřeba udělat všechno tohle papírování. Papírování se nám moc nepodařilo, ještě nepodařilo ani získat japonskou simku, kterou bych chtěla, protože byl nějaký problém s registrací, takže to musím zkusit znova. Mně se to podařilo. Adresu jsme taky nezaregistrovali, protože s tím byl na úřadu trošku problém, nicméně paní nám poradila, jak to udělat oklikou, ale že ona to teď zaregistrovat nemůže, když zná všechny informace a tak dál. No prostě strávili jsme na úřadu asi 2 hodiny a nic jsme nevyřešili, takže zítra po škole tam půjdeme znova. No a jdeme teda zítra vlastně poprvé do školy, jdeme do jazykovky, bude to měsíční intenzivní kurz a budeme to mít od pondělí do pátku každé dopoledne, od 9:30 do 12:30. Ten kurz jsme si zvolili, protože vlastně Japonsko teď přitvrdilo kontroly na hranicích, přidalo pravidla pro získání těch víz, který máme. Jedno z těch pravidel je, že musíme mít papír ERFS, který vám už dát jenom nějaká zvací organizace, což je většinou firma, kde chcete třeba pracovat. A my jsme to vyřešili tak, že jsme si našli tuhle jazykovku, který když zaplatíte měsíční kurz, tak vám ten papír dají. Už jsem dlouho ve škole nebyla, takže se tam docela těším. Já bys neřekl, že jaký jsem borec, že už mám data. Jsi to řekni sám. Jsem přijď a řekni, já jsem borec, já už data mám. Jo, a taky jsem dneska zjistila, že jsem prošla certifikací úspěšně. Dělala jsem před kolika měsíci, nevím, kdy to bylo, v červenci? V červenci, myslím, jsem dělala zkoušku z japonštiny, jmenuje se to JLPT, jako Japanese Language Proficiency Test, má to 5 úrovní, já jsem dělala tu prostřední a prošla jsem. Dneska jsem se to dozvěděla, takže mám radost. A tak mějte se hezky, dobrou noc pro dnešek a uvidíme se třeba zítra. Ještě jsem si vzpomněla, že bych vám mohla ukázat teda ne Míru, ale to, co máme dneska k večeři, což jsme si koupili v supermarketu, už hotové jídlo. Takže tady máme takový knedlíčky, jmenují se gyoza, a je k nimi i omáčka, stačí si to prostě ohřát v mikrovlnce. A pak jsme si koupili bramborový salát. Je to podobný jako náš český bramborový salát. Mně chutná trošku víc, protože je v něm syrová zelenina. Třeba tady ta okurka nebo mrkev. Takže to já mám ráda, i když český bramborový salát vůbec nejím. A pak tohle jenom pro mě, protože Míra to nejí. Jsou to špízy z kuřecích srdíček v takový čalamádě. Tak uvidíme, jaký to bude. Zatím skoro všechno, co jsme tu měli od středy, bylo lahodný. A tohle je náš rýžovar na našem ubytování. Ale ubytování vám ukážu jindy. Tak jo, tak teda teď už fakt dobrou chuť pro nás a pak dobrou noc taky vlastně pro nás. Tak se zatím mějte. Ahoj.